babička a dědeček spolu žijí. Nejsou sami, s nimi malý syne, jmenuje se Hudník. Už se nebojte, babičko, přece vím, jak oce má. A až zajdeš, Hudníčko, zůstane v chalupce jenom a jenom sám. Roste z něho moudrý chlapec, tak už se o něj, bábo, neboj. Mám to zážasu, můra, než... A udarat z těch rádek jsem můž. Dědeček má jisté rady. Přic poslouchej i mou radu. Budu, Línku, hodný, buď. Neotvírej dveře cizí.
na liščata. Teď už jenom starou lišku čeká jí tam odprata. Mám jednou na hostičky a pěkný kupínek, je tam jedna lištička a náš dudulínek.